Ty dobrý, můžeš ještě. Ne, ne, já vím. On je chluchej. Ben zaj poznám se, až to tady já poznám. Já taky. To je slepý. Já nemůžu najít ani jedno. Doprčit. Kde? Já už jo. Já nic nevím. Tady až je zezadu. No to bych neřekl. Já nemůžu, ale vy to vidíte. Ano, tady jo. Černé, jedno ty. No já žádnou nemůžu najít, pana Stolpe, máš. Takže já to by se sali kdy. Ale docela dobře vidět. Jo, tak jo. Mhm. Tak nám odpoň řekněte, kde? To by pak neplatilo. Ale to Tomášovi může říkat, kde jsou. Tak já to říkám, když to nebude platit a ne nám. Jo. Víš jen, co chtěl říct. Jí, jen. A můj za tebe. Já mám všechny tři. Já mám tři. A tady jenom za šestu. Mám to já už jenom taky. Já mám dvě za ne, ne, nemáš. Neukazuj. Všechny tři. Taky. Všechny tři mi řekli. Žádnou se nenašel, všechny tři mi řekli. Já mi volej za zá. Já všechny tři ty nakon našel. Peníze! A je to lehký, co tady vidíte. Počkej, už mi třetí. Tady se musel se stát. Další paní Čeku také vidím. Šíta! Ať jsem bohatej! Jo, už je jak jedním. Jo, to je pro Mars. Já čtyři to máš. Pojď, Pančo,
Cože? Cože? Tomi, paní Čoko, proč to nedala mě? Paní Čoko, není to pravda. Můžu tam hodit stovku. No, tak to bude 5 koruny. Můžu tam hodit stovku. Co ty musela tam hodit 10 a bylo to... Můžu tam hodit stovku. Proč tam můžu tam hodit stovku? No, to je zpátky, ani? Asi ne, co? Říkám, vidíte, zraky ten člověk. Hej, ty vole, dám se toho napil. Vrta! Ne, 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 ne. A že bude mít... Nebo chci to napil. Počkej, to ti vidí, že bude mít někdo taková. Možná, že se zázaví tam oči ochrané. Hej, to je ta močovka ze Sázavy. To jim nevadí. Mám čeho kameru je. Ale čo mi ježíš, že to tak chci kamerovat. To tamhle to. Ještě mě nefoťte. Ne. Já vidím, pane učitel, jak vám to bliká. To je to hrozně drahý. Ale jak mě. Tak to má já si komentuju. Hej, tady máš. Honza. A tak to bylo právě do závěru. Já ti
vůbec ani neznám. Můžu natačit učitel.